Soudkyně Barbara dnes nebude rozhodovat v takzvaném sporovém řízení. Spis, který dnes otevře, obsahuje návrh matky na změnu příjmení nezletilého dítěte. V takovém případě nikdo není žalobcem a nikdo není žalován. Není zde navrhovatel ani odpůrce. Paní Marie Slívová sice vystupuje jako autorka návrhu, a tedy jako navrhovatelka, ale bude se o ní hovořit jako o matce nezletilého Romana Lukeše. Romanův otec Radek Lukeš se změnou příjmení nesouhlasí, ale přesto nebude vystupovat jako odpůrce, není žalovaný. Před soudkyní Barbarou stanou dva rozhořčení rodiče, emancipovaná matka a spíše konzervativní otec. Každý má svou pravdu, z níž nechce ustoupit. Nejde o nic menšího, než o příjmení nejmilovanějšího člověka na světě. Dobrý den, děkuji, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci paní Marie Slívové o návrhu na změnu příjmení nezletilého Romana Lukeše, narozeného dne 27.8.2012, dle ustanovení paragrafu 76 zákona číslo 301/2000 sbírky o matrikách, jménu a příjmení a dále dle ustanovení paragrafu 860 a následujících zákona číslo 89/2012 sbírky občanského zákoníku. Paní Slívová, postavte se. Vy trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám na něm. Dítě má právo nosit příjmení po obou rodičích. Dobře, děkuji vám. Můžete se posadit. Marie Slívové je 34 let a pracuje jako socioložka. Je chytrá, vzdělaná, technicky založená a současně má všeobecný rozhled. Je moderní, dívá se dopředu. Má o sobě veliké mínění. Sebevědomí by mohla rozdávat a nemá ráda, když s ní někdo nesouhlasí. Považuje se za spravedlivou, ale zlé jazyky o ní tvrdí, že spravedlivá je jen tehdy, když se jí to hodí. Pane Lukeši, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Nesouhlasím s ním. Děkuji, můžete se posadit. Historik Radek Lukeš je o rok starší než jeho bývalá partnerka Marie. I on je inteligentní, má přehled, ale na rozdíl od ní je přesvědčením defenzivní a pacifický typ. Na svět se dívá s odstupem a s trochou ironie. Zastává spíše konzervativní postoje. Přestože od Marie odešel, cítí pořád určité výčitky svědomí. Na druhou stranu je nyní šťastný v novém vztahu se ženou, kterou si chce vzít. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, má mandantka je matkou nezletilého Romana Lukeše, narozeného dne 27.8.2012. S otcem nezletilého žila v nesezdaném soužití do synových 4 let. Před rokem se rozešli. Malý Roman byl svěřen do péče matky, otci bylo stanoveno výživné a styk upraven tak, že otec vídá syna o víkendech jedenkrát za 14 dní. Svůj styk však v poslední době nedodržuje a o syna nejeví zájem. Má mandantka s otcem ústně probírala svůj návrh na změnu synova příjmení. Otec jí sdělil, že souhlasí se změnou synova příjmení na Lukeš / Slíva. Přislíbil, že ve správním řízení na matrice svůj souhlas potvrdí písemným podpisem. To však neučinil. Proto mé mandantce nezbývá, než se v souladu s paragrafem 76 zákona o matrikách obrátit na soud. Navrhujeme, aby soud vydal pravomocné rozhodnutí, které by nahradilo souhlas otce se změnou příjmení nezletilého na příjmení Lukeš / Slíva. Děkuji. Dobře, děkuji. Tak, paní Slívová, postavte se. Tak v návrhu uvádíte, že otec vašeho syna v poslední době nedodržuje styk se synem a že o syna nejeví téměř vůbec žádný zájem. Já bych byla ráda, kdybyste to konkrétně soudu sdělila, jak to tedy je. No víte, on
nikdy nebyl takový ukázkový otec, ale jakž tak to šlo, nějak jsme to prostě, šlo to, ale minulý rok, když jsme se vlastně rozcházeli, tak jeho zájem o syna značně ochladl a nechtěl ho vůbec vídat, vlastně chtěl ho vidět jenom tak jednou měsíčně. Chtěl ho vídat jedenkrát měsíčně. My jsme v tom návrhu slyšeli, že ho vídá jedenkrát za 14 dnů o víkendech. To je jaksi v rozporu s tím vaším tvrzením, co jste teď soudu sdělila. No víte, já jsem vlastně ten rytmus toho víkendu jednou za 14 dní jsem mu musela tak trochu vnutit. Ten otcův malý zájem o syna, to je jeden argument. Máte ještě nějaké další argumenty, které vás vedou k podání tohoto návrhu, že žádáte o změnu příjmení? Ano. Pro svého syna? Ano. Další důvod je ten, že neplatí alimenty. Neplatí alimenty. Dobře. Konkrétní sumu. Víte, o jakou sumu se jedná? Vím to docela přesně. Je to 10 400 korun a jedná se o alimenty za 2 měsíce. Vy můžete v tomto případě postupovat dle zákona, protože oba rodiče mají vůči svému dítěti vyživovací povinnost. Proč jste nepostupovala dle toho, na co máte dle zákona nárok? No tak on už je zaplatil, ale kde mám jistotu, že se to nebude opakovat? Dobře, jaký máte další důvod tedy ke změně synova příjmení? Vadí mi, že ve školce nebo u doktora a u různých institucí mě oslovují Lukešová a to já nejsem. Zaplať pámbu teda. A ještě si upřesním jednu věc. My jsme v tom návrhu slyšeli, že vyžadujete 2 jména pro svého syna. No ano, tak proč by se měl jmenovat prostě jenom po něm? Ať se má dva rodiče, tak ať má 2 příjmení, po matce a po otci. Dobře, teď mě zajímá ten názor toho vašeho syna. Váš syn, určitě jste s ním hovořila, jaké příjmení by rád nosil, co vám odpověděl. Chce mít vaše příjmení? Ano, chce. On půjde do školy a sám mi řekl, že by se rád jmenoval po mně. Slíva. Přesně tak. Tak proč tedy vyžadujete ta příjmení 2? Proč vyžadujete příjmení Lukeš Slíva? Nebo Slíva Lukeš? Nebo... No, protože mu to namluvila do hlavy, to je úplně jednoduchý, neby to nechtěl. Pane Lukeši, já teď hovořím s paní Slívovou, nepřerušujte. Tak přeci bojujeme jako o nějakou emancipaci, o právo nějakého slova a proč by to tak nemohlo být, jako... Proč by nemohl mít váš syn 2 jména? Ano, přesně tak. Vy se chcete prostě zachovat spravedlivě vůči... Ano. ...vašemu jménu i vůči jménu vašeho teda bývalého partnera. To je teda slepá spravedlnost, jenom když se to hodí. Ale prosím tě, kdyby se mi to hodilo, tak ho vůbec nevidíš. Ale mně jde prostě o spravedlnost a o princip, aby prostě měl jméno i po mně, i po tobě. Tak, paní Slívová, ovšem ta spravedlnost, to je jedna věc a druhá věc je zájem vašeho syna. Vůbec to zájem nesleduje syna. Nikdy neřekl o tom, že by chtěl se takhle jmenovat. Ale řekl to. O něj neslyšel. Já se chci dostat k tomu, na co se vlastně chci zeptat. Když tedy váš syn jeví zájem pouze o vaše příjmení, proč jste to tedy neuvedla přímo v tom návrhu? No tak... Protože myslím i na něj, no. Aby, jako i na otce, aby tam měl teda jméno i po něm. To se nedá poslouchat, větší blbost už jsem neslyšel. Jak může mít 2 jména, teď už tohle musí být devastující už při té škole a všichni spolužáci se budou smát, že bude mít 2 příjmení. Ale tak jsme snad rovnoprávní a bojujeme za já nevím, za nějakou emancipaci a rovnoprávnost a ty... I když si to nezasloužíš, tak já jsem na to myslela i v tom návrhu. Ráda bych, aby se jmenoval pouze po mně, ale myslím i na něj. A tak bych ráda, aby se jmenoval prostě po matce i po otci. Ale v tom případě to nesleduje jeho zájem. Jak on může vědět, že chce moje nebo tvoje příjmení? Buď to teda bude mít jedno a to má po mně, protože jsem otec a vždycky nese náš rod.
Paní Slívová, vy, když jste hovořila se svým synem o tom příjmení, tak on vznesl jakési přání, že by se chtěl jmenovat po vás. To je přirozené, většinu času tráví s vámi. Ptala jste se ho přímo, dala jste mu tuto otázku, chceš se nadále jmenovat Lukáš? A nebo už se nechceš jmenovat Lukáš a chceš se jmenovat Slíva? A nebo zeptala jste se ho přímo na ta dvě příjmení, chceš se jmenovat Lukáš Slíva? Sám mi řekl, že se chce jmenovat Lukáš Slíva. A slyšela jsem to minimálně jednou, dvakrát. Řekl mi to sám. Dobře. Děkuji vám, paní Slívová, můžete se posadit. Pane právní zástupce, otce nezletilého, předneste vaše vyjádření k návrhu protistrany. Děkuji. Vážená paní předsedkyně, tvrzení, že můj mandant o syna nejeví zájem, se nezakládá na pravdě. Můj mandant se o svého syna zajímá, stýká se s ním, akorát současný styk se synem má vyměřený pouze na dobu víkendu jednou za 14 dní, což můj mandant považuje za nedostatečné. Snahu matky o prosazení dvojího příjmení u nezletilého můj mandant pokládá v lepším případě za podivný experiment, v tom horším za snahu o postupné odstranění otce ze synova života. Proto navrhujeme, aby soud návrh zamítl. Děkuji. Tak, děkuji vám, pane Lukáši. Můžete se postavit a můžete se úplně ke všemu, co jste vyslechl, i k samotnému návrhu vyjádřit. Tak samotný návrh se mi nelíbí už z toho důvodu, že prostě jednou jsem otcem já a měl by prostě rozšiřovat náš rod. To znamená, jak už jsem na začátku zmínil, je to z otce na syna a prostě funguje to takhle v životě pořád, vždycky všude. Neměl by to být jinak. A nejsem toho názoru, že by měl se své jméno vlastně mít dvojité, kde ho prostě bude navíc každý možná i kazit, protože bude mít tak dlouhé, obšírné jméno. Takže s jménem vůbec nesouhlasím. Mě zajímají teď konkrétní věci. Vy jste vyslechl také to, že paní Slívová tvrdí, že vám musela takzvaně vnutit ten kontakt s vaším vlastním synem, a to jedenkrát za 14 dnů. To byste mi mohl vysvětlit, jak to je? Bylo to vlastně tak, že já jsem byl donucen k tomu, abych souhlasil s tím, nebo respektive ona mi tak dala v podstatě podmínku, že každých 14 dní mě bude moct vlastně můj syn vídat, i když bych já chtěl víc, ale prostě to mi umožně nechce a nechtěla. Co mi řeknete k tomu, k té poznámce, kterou mám poznamenánu ve spise? Když jste se tedy rozešli, vy jste paní Slívové napsal dopis, kde jste žádal o rozšíření toho styku se synem, o kontakt se synem formou tedy střídavé péče. To souhlasí? Tak. Ano, to souhlasí. Žádal jsem tedy o Já vás zastavím, paní Slivová, postavte se, prosím. Vy to můžete potvrdit? Napsal vám pan Lukáš dopis, kde vás žádá o střídavou péči? No, já jsem se s ním chtěla dohodnout normálně. Jako já lidi. Se ptám, napsal vám dopis či nikoli? Napsal. Dobře, děkuji. V tom dopise bylo to, co zmiňuje, že tam žádal o střídavou péči? Ano, ale chtěla jsem se dohodnout s ním osobně normálně, ale on se chtěl soudit, dal to k soudu a tak se soudil. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Jelikož to není žádná dohoda, proto jsme museli k soudu. Takže, pane Lukáši, vy byste tady opravdu stál o rozšíření kontaktu s vaším synem. Vy byste stál o tu střídavou péči. Ano, rozhodně. Dostaneme se tedy k těm alimentům. Vy jste slyšel, že si paní Slívová stěžovala na to, že jste přestal platit alimenty. Je to pravda či nikoli? Ano, je to pravda. Jednou jsem nezaplatil alimenty a po druhé se vlastně stalo to, že jsem nevědomky si nevšiml dopisu vlastně, co se týče vlastně jiného účtu, takže samozřejmě tam došlo k nějakému zpoždění. Ale při těch prvních alimentech, když jsem vlastně měl zaplatit, dobře, tak jsem žádal... Dobře, mě stačí tato odpověď, že jste ať už opomněl, či z jakéhokoliv jiného důvodu, ale že jste alimenty prostě v určitém přesném termínu nezaplatil. Dále se zeptám, pane Lukáši, na to, co si myslíte o tom, že nedodržujete ten kontakt se synem? Je to pravda či nikoli? Protože tady mám opět poznámku, ke které se chci dostat, že jste již po dvakrát
Dvakrát. Nevyzvedl syna na víkend, co mi k tomu dvakrát řeknete? Dvakrát se mi to za poslední dva měsíce stalo, ano, to je pravda. Bylo to z důvodu vlastně pracovního vytížení, protože kolega onemocněl a já jsem musel jeho zastoupit, jinak bych byl z práce vyhozen. Když jste věděl, že nebudete moci syna vyzvednout na víkend, vy jste předtím upozornil paní Slívovou? Ano, dával jsem to na vědomí, že prostě to bylo tak narychlo, tak jsem okamžitě hned volal a řekl jsem, že nemohu. Dobře, děkuji, v tuto chvíli to soudu bude stačit, pane Lokeši. Paní právní zástupkyně, máte otázky k panu Lokešovi? Ano, děkuji. Postavte se. Pane Lokeši, vy jste se měl k mé mandance ústně vyjádřit, že se směnou příjmení souhlasíte a že na matrice zjistíte postup. Je to pravda? Ano, zjistím postup. No, ale chápete, že vaše slova mohla přinejmenším brát jako příslib toho, že když zjistíte postup, tak budete souhlasit i se změnou příjmení. Mohla. Mohla. Vy jste ale nic nezjistil, následně jste syna ani nevyzvedl na víkend a dokonce jste ani nezaplatil alimenty. Proč jste se takhle zachoval? No, já jsem chtěl zjistit informace, ale samozřejmě zároveň jsem chtěl získat trochu času na to, aby jsem si to všechno promyslel a srovnal jsem si to dohromady. Já si myslím, že byste si měli jako rodiče více důvěřovat. Nemyslíte si to také tak? No, to sice ano, ale pokud jeden se snaží toho druhého vytěsnit za života, tak potom je těžké důvěřit. Počkejte, tak vysvětlete mě to. Co tím myslíte vytěsnit za života? Tak přesně, teď se tady jedná o příjmení, že jo? Já prostě... Ano, teď se tady jedná o příjmení. Teď se jedná o příjmení, že dneska budou dvě příjmení a příště to příjmení už bude jenom jedno, že jo? A zase to bude vlastně příjmení ne moje. Pane odpůrce, objasněte mi hlavně ty dva důvody, proč jste si nevzal dva víkendy syna k sobě? Jak už jsem zmínil, tam prostě se jednalo o to, že... Peněz není na zbyt, tudíž moje pracovní postavení neumožňuje to, abych se mohl diktovat, kdy já potřebuji volno a musel jsem bohužel zastoupit kolegu, který ho onemocněl. Můžete mi říct, proč jste dále nezaplatil alimenty? Protože jsem se vydal z peněz a požádal jsem teda, jak už jsem uvedl, Maruš, aby mi z peněz počkala. A jednou Maruš. S tou platbou, ale samozřejmě dneska už je vše uhrazené a už se to nikdy nestane, to už se opakovat nikdy nebude. Ano, ale pokud já vím, moje mandantka vám dopisem oznámila, že mění účet, že přechází k jiné bance a vy jste jí tam přesto ty peníze neposlal. To jsem bohužel pozapomněl, protože ten dopis přišel tak těsně, protože já platím alimenty k 15., ale už je posílám 13., aby to bylo včas. Takže samozřejmě ten dopis jsem přišel v době, když já už jsem je odeslal. A bohužel shodou okolností na to špatné číslo účtu. Pak jsem odjel, nebyl jsem tady přítomen a když jsem se vrátil, už bylo pozdě, už bylo prostě po splatnosti. Dobře, řekněte mi tedy, proč bráníte svému synovi smět nosit jméno po své matce i po vás? Jaké máte k tomu důvody? No, zaprvé tedy ty, že vlastně, když jsem jednou otcem já, tak by měl mít vždycky prostě jméno po otci, nikdy to nebylo jinak. A prostě měl by nějakým způsobem rozšiřovat můj rod, že jo, takže proč by měl mít po matce své příjmení, nikdy jsem to nezažil. Ano, takže za vším stojí nejspíš vaše uražená ješitnost, je to tak? Tak to není. Tak to není, tak mě to v tuto chvíli stačí. Pane právní zástupce, určitě máte otázky k panu Lukešovi. Děkuji za slovo. Pane Lukeši, matka vašeho syna tvrdila, že jste chtěl vídat syna pouze jedenkrát měsíčně a že jste nikdy nebyl příliš aktivní otec. Je zcela zjevné, že vy s tímto tvrzením nesouhlasíte. Prosím vás, zkuste nám objasnit, jaký k tomu může mít matka vašeho nezletilého syna důvod k těmto tvrzením. Tak je možné, že to na základě toho, že jsem tedy dvakrát během těch posledních měsíců pro syna nebyl, když jsem teda byl nucen řešit bohužel pracovní povinnosti. Vychází to třeba i z nějakých jejich osobních postojů, z nějakého přesvědčení? Myslím si, že je prostě zklamaná tím, že jsem ji prostě opustil a proto nějakým způsobem se snaží mi to dát takovým způsobem najevo. Rozumím. Nelze přehlédnout, že
matka vašeho společného dítěte tady několikrát zmínila slovo emancipace, že se projevuje tímto způsobem, asi je to její světonázor. Myslíte, že i tohle může mít vliv na její postoj i k vám, vůči vaší osobě? Určitě, rozhodně. Například, když vlastně se malej narodil, tak ano. Ona už po 6 měsících tak chtěla, aby prostě šla do práce. A myslel jste po 6 nedělí? Po 6 nedělí, ano, pardon. Ano. A tak chtěla užít pracovat, což si myslím, že matka by měla být s dítětem, nikoliv, aby ho nechávala, prostě ne, že bych se nepostarala o malýho, ale prostě, aby ho nechávala nějakým způsobem bez toho mateřského kontaktu. Co je na tom špatného, že jsem se chtěla pracovně realizovat, prosím tě? Co je na tom špatného? Ale na tom není nic špatného, ale prostě, aby zůstal kluk malej, aby prostě byl bez matky, to prostě je nepřípustný. A ještě si mě nutila, aby šel na mateřskou já. Jo, když svým způsobem já potřebuji taky pracovat a potřebuji se realizovat. A u matky je to víc pravděpodobnější než u muže, že? U otce. No, ale ty, jak ty si představuješ jako teda nějak normální matku? Ty si mě snad představuješ nějakou jenom prostě kuchtu, nebo že budu pořád vařit obědy a budu rodit jedno dítě za druhým. Ale to neříká. Nebo takhle ty si prostě představuješ ženu ve společnosti a v rodině. To je přesně ono. To neříkám, to není pravda. Ale vždycky to bylo tak, že matka vždycky byla se svým dítětem do té doby, než bylo schopno nějakým způsobem být s někým druhým, třetím, pátým. To jsou přežitky, to je jako ve středověku tady. To už tak nemusí být. Pane Lukeši, musíme přiznat, že postoj matky vašeho syna je zcela legitimní. Jo, je v souladu se zákonem, i když je to méně častý postoj. Vy jste byl přesvědčen o tom, nebo jste to vyjádřil, že matka by měla být novonarozenému dítěti na blízku. Jo. Jak to bylo například s kojením vašeho syna? No, tam třeba došlo i k tomu, že vlastně místo toho, aby ho kojila, což teda mohla, ano. Tak radši odstříkávala vlastně mlíko do skleničky. No, k tomu by pediatři taky řekli své. Vy jste teda přesvědčil vaši ex-partnerku, aby na mateřské dovolené se trvala doma se synem? Ano, přesně tak. Tak to bylo. Rozumím. Dobře, a jak už tady zaznělo, nebo vy jste to říkal, že po vás vaše ex-partnerka chtěla, aby vy jste byl na mateřské dovolené? Ano, chtěla to po mně, vyžadovala, abych vlastně zůstal já na mateřské dovolené, protože má, bohužel to tak je, vyšší plat než já. A tím pádem jsem měl být doma. A vy jste jí teda sdělil všechny tyhle ty tradiční argumenty nebo tradiční postoje, které máte vy v celé problematice. Jak na ně reagovala matka? Absolutně s odporem. Nebyla s ní absolutně žádná řeč, žádná domluva. Rozumím. Takže tím, že jste chtěl pracovat a dopřát vašemu společnému dítěti přítomnost matky, tak jste se tím vlastně provinil. A to je také základem tvrzení matky, že se nezajímáte o syna, nebo že to má být snad důvodem pro změnu příjmení? To je... Jeden z důvodů, který vlastně uváděla, přesně tak. To je docela zvláštní úvaha. Dobře, nemám další otázky na mého mandanta. Tak, děkuji vám. Máte otázky, pane právní zástupce, k paní Slíbové? Ano, jistě. Postavte se. Děkuji. Paní Slívová, kolik znáte mužů, kteří nosí za svým jménem 2 příjmení, prosím vás? To není relevantní. To je, jako kdybyste se mě ptal ve středu věku, kolik nevolníků má třeba hlasovací právo, a nebo jako kdybyste se mě ptal, že kolik lidí nevěří, že je země placatá. Dobře, já chápu vaši názorovou progresivitu, ale každopádně v tomhle státě je všeobecným zvykem, že syn nese příjmení po otci. To je přežitek tohleto. Proč by měl být jenom po otci nosit příjmení? Proč by nemohl po matce? No, je tam možná několik aspektů, proč to společensky nadále tenhle ten zvyk přetrvává. Možná třeba to, že otec učí děti najít jejich místo ve společnosti třeba. Nebo jak už řekl můj mandant, je to proto, že ten syn je pokračovatelem rodu, takže proto by taky si přál, aby byl nositelem jeho příjmení. No a já nejsem snad pokračovatelka jakoby rodu. Proč by nemohl syn mít příjmení po mně? Zase z mý strany pokračovatele rodu. Prostě o co žádám, mně přijde mi to přirozený a spravedlivý.
Spravedlivý. Dobře. Jenomže každá společnost má určité zvyky, paní Slívová. Spravedlnost, která se ti hodí zrovna na krám, že? Ale prosím tě, kdyby se mi... A vůbec to nesleduje zájmy malýho, jako. Kdybych dělala jenom to, co by se mi hodilo, tak bys ho vůbec neviděl. No, určitě. Paní Slívová, skutečně, v téhleté společnosti se potomku mužského rodu dvě příjmení prostě nehodí. Vyskytuje se to obvykle jenom u žen. Jste si toho vědomá? A co třeba šlechtiči? Šlechtici? Ty mají příjmení spousty. Ano, jenomže ta příjmení vyjadřují jejich rodinné vazby na mezinárodní úrovni a to má pak vliv na celosvětové dění. Já předpokládám, že to není váš případ, paní Slivová. No a co matky? Co třeba děti svobodných matek? Ty mají taky jméno potom po matce. Ano, nepochybně, ale mluvíme o dětech, k ním se otec nehlásí, což je úplně jiný případ. Nejenom o nich. Nejenom o nich. Dobře, vy si uvědomujete, paní Slivová, že tímhletím svým snažením vlastně děláte z vašeho syna pokustého králíka. Jste si toho vědoma? Vy mi připadáte opravdu jak z nějakého středověku, to jsou argumenty. Já se tady snažím jenom upozornit na jednu věc, paní Slivová, že pro dítě, které nežije v klasické rodině, je to ještě další komplikace ve společenském kontaktu. Paní Slivová, je pravda, že váš syn Roman nese příjmení Lukáš na základě souhlasného prohlášení obou rodičů na matrice? Je to tak? Ano. Výborně. K tomu rozhodnutí jste dospěla zcela svobodně, bez nátlaku, nebyla jste snad pod nějakým vlivem? Nebyla, ale byla jsem v té době ještě prostě blbá. Byla jsem hloupá a naivně jsem si myslela, že si mě tady vezme, ale on si utekl za jinou. Takže prostě byla jsem naivní a hloupá. Paní Slivová, vy jste stála o manželství? Jako já se ptám z toho důvodu, že vy tady po celou dobu mluvíte o rovnosti, emancipaci, dáváte docela otevřeně najevo svůj despekt vůči vašemu bývalému partnerovi. Prosím vás, já nerozumím, jak tento emancipační světonázor jde dohromady s manželstvím. Prostě se to všechno mění, no, ale tak abych vám to nějak nastínila, tak... Dobře. Člověk se nějak vyvíjí, že jo? Takže když se vyvíjíte, tak za několik let, až dozrajete do jiného období a získáte jiný světonázor, tak budete chtít opět nějakou změnu? To jsou zase vaše nějaké předsudky a... Ne, paní Slivová, já pouze vycházím z obecné zkušenosti, že s jídlem roste chuť. Pane právní zástupce, myslím si, že se pohybujete na úrovni jakýchsi spekulací. Byla bych ráda, abychom celý ten výslech jaksi zkonstruktivnili. To znamená, držte se faktu, držte se meritu a můžete pokračovat. Máte-li další otázky? Paní předsedkyně, já myslím, že tady už se nikam dál neposuneme. Já bych pouze navázal nebo dotknul se toho, co už tady vyslovila paní kolegyně, že můj dojem z výpovědi paní Slívové je takový, že prostě taky z ní promlouvá uražená ješitnost a proto tady jsme. Děkuji. Dobře, děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte otázky k paní Slívové? Ano, jistě. Paní Slívová, na základě rozsudku trávíte se svým synem více času než jeho otec. Lze tedy říci, že znáte svého syna lépe a máte k němu asi také bližší vztah než jeho otec. Řekněte mi, když se vašeho syna někdo zeptá, jak se jmenuje, co odpoví? No, odpoví, že se jmenuje Roman Slíva. Ano. No, protože zopakuje všechno, co mu řekneš. Je úplně jednoduchý. Proto to říká. Ale prosím, já by to neříkal. Se mnou to nikdy neřekl. Za celou dobu, když byl se mnou, tak to nikdy neřekl. No, ani jednou. On by ti to sám řekl, kdyby si se o něj víc zajímal. Tak by ti to určitě řekl sám. To je důvěryhodné, opravdu. Paní Slivová, kdyby měl příjmení Lukáš pomlčka Slíva, uměla byste mu to nějak vysvětlit? No, samozřejmě, tak má dva rodiče, že jo? Tak jmenoval by se po matce i po otci. Myslíte, že by to normálně přijal? Určitě. To určitě, no. Paní Slivová, jak došlo k rozhodnutí, že budete mít dítě? No, po 3 letech jsem otěhotněla a mně to přišlo tak akorát. Byli jsme nějakou dobu spolu, ale on dítě nechtěl. No, ale to v té době bylo špatné rozhodnutí. Dneska vím, že bych to chtěl. Takže vlastně to, že máme Romana, je vlastně moje zásluha.
On dítě prostě nechtěl, chtěl ještě čekat. Dneska jsem za to rád, že... No jo, dneska. Ale tím pádem já můžu teďko rozhodovat i o tom příjmení. Předtím jsem mohla rozhodovat o tom, jestli tady náš Roman bude nebo ne. Byla jsem na to taky sama. Takže já to beru tak, že mám právo rozhodovat i teďko o jeho příjmení. Jako jsem rozhodovala předtím. Ano, rozhodně jste žádnou podporu ze strany otce neměla. Ne. Dobře, ale to všechno se změnilo. Pokud vím, tak prostě teď všechno funguje úplně jinak. A tu podporu tam je, tam já se snažím s ním mluvit a když je vždycky u mě, tak jim říkám, neměl jsem nikdy ten pocit, že bych prostě s ním, a hlavně jsem nikdy neslyšel o tom, že bych řekl dvě příjmení, nikdy. Ani jedno, ani druhý. Paní právní zástupkyně, máte nějaké další otázky? Děkuji, mě to v tuhle chvíli stačí. Dobře, děkuji vám, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědka Martina Slívu. Dobrý den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Tak, Marie ségra, čau. A tady Váleček je můj skoro švagr. No teda se radši. Tak, pane svědku, já vám děkuji za vysvětlení a připojuji upozornění, že budete k tomuto výslechu přistupovat velmi seriózně. A to, jak jste se před malou chvíli projevil, tak za toto chování vám mohu udělit pořádkovou pokutu za nerespektování soudu ve výši 5 000 korun. Rozuměl jste tomu? Ano. Dobře. Tak. Tak, pane svědku, vy víte, proč jste byl ze strany vaší sestry navržen ke svědecké výpovědi k tomuto soudnímu jednání? Ano, já jsem byl u toho, když tady Marie žádala Lukeše o změnu příjmení malýho Romana. Dobře, děkuji vám. Paní právní zástupkyně, máte otázky ke svědkovi? Ano, děkuji. Pane svědku, jak proběhla ta diskuze nad změnou příjmení nezletilého Romana? Tak, jemu se samozřejmě... Nejdřív nechtělo, jako spoustu věcí se mu nechtělo, třeba si vzít moji ségru a podobně. Za to by zasloužil přezdržku. To je jediný tvůj způsob jednání. No aspoň jsem chlap, víš? Pane svědku, řekl jste, že otec byl nejdříve proti. Potom změnil názor? Jo, tak trošku jsme argumentovali a zdůraznil, že on potom sám slíbil, že ten souhlas podepíše. Ano, ale jak víme, onen souhlas nepodepsal. Ne, takže jsem na něj čekal, když šel vyzvednout malýho, ale tady Sketa nepřišla, protože prostě se vyhejbal svým slibům. Takže tak, nám já vám do toho vstoupím. Mm-hmm. Pane svědku, já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Paní právní zástupkyně, můžete pokračovat. Děkuji. Pane svědku, potvrzujete nám tedy, že otec přislíbil změnu příjmení nezletilého? Ano. Ano, věřím, že tento fakt pozornosti soudu neunikl a vaše svědectví tím považuji za dostačující. Děkuji. Děkuji vám, pane právní zástupce. Máte otázky ke svědkovi? Ovšem. Děkuji. Pane svědku, mě zaujalo, že podle vás se můj mandant vyhýbal odpovědnosti a nechtěl splnit, co slíbil. To byla jeho jediná motivace? No tak on je to Sketa, takže neplní sliby všeobecně. Dělá tady Marii na schvály, takže asi tak. Takže asi tak. Vy byste to řešil nějak jinak? Já bych to řešil určitě jinak, akorát, že Marie je taková asi slušnější. Jak byste to řešil jinak? Nějak po chlapsku? Jo, tak trošku. Aha, rozumím. Takže mě z toho vyplývá i z toho vašeho projevu, že jste prostě asi zkušenější rváč a mého mandanta jste k onomu slibu donutil. Je to tak? No tak každý máme své metody, každopádně tady ten hajzl prostě neplní sliby. Já bych mu udělal daleko víc a těch pár facek, co dostal, bylo málo proti tomu, co se zasloužím. Tak, pane svědku, já opět vstoupím do vaší výpovědi a důrazně vás napomínám, abyste pana Lukeše striktně oslovoval jménem Lukeš. Já vám uděluji další pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Pakliže to nebudete dodržovat, co jsem vám právě teď řekla, udělím vám další pořádkovou pokutu. Pane právní zástupce, můžete pokračovat. Děkuji. Takže, pane svědku, ta druhá podstatná informace, která tady zazněla, je, že můj mandant údajně nechtěl splnit, co slíbila své ex-partnerce, dělal problémy. Jinou motivaci u něj nevidíte? Žádnou jinou? Nevím, co ti myslíte. No já ti myslím třeba, že nechtěl dělat problémy svému synovi.
To si nemyslím. No, on si ho přece nevyzvedl na víkend, ačkoliv se těšil, že se s ním setká. No ano, protože věděl, že na něj čekám, takže radši zahodí víkend se synem, než aby prostě to, co jako chlap slíbí rukoudáním, tak se tomu vyhýbal. Rukoudáním? To bych chtěl vidět to, jak jste si podávali ty ruce. Každopádně, paní předsedkyně, já bych rád upozornil na rozpor mezi výpovědí svědka a matky nezletilého. Matka uvedla, že můj mandant se synem nestýká, ale z toho, co uvedl pán svědek, plyne, že otec ho nevyzvedl prostě proto, aby zabránil fyzického střetu se svědkem, pro kterého, jak se zdá, je fyzické násilí zcela běžným nástrojem komunikace. Není mi sice jasné, jak se to spojuje se světonázorem matky, ale ta zcela zjevně toleruje to, co se jí právě hodí. To je všechno. Děkuji. Tak, děkuji vám, pane svědku. Váš výslech je u konce. Můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědkyni Veroniku Lukešovou. Dobrý den. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastníkům jednání? Toto je můj syn Radek. Jeho syn Roman je můj vnouček a Marii taky znám. Dobře. Takže vy víte, proč jste byla ke svědecké výpovědi v tomto případě předvolána? Ano, vím, ale zdá se mi to být dost nesmyslné. Dávat další jméno synovi, vnoučkovi, to si myslím, že je. Takže vy s tímto krokem prostě nesouhlasíte? No, já ale stojím pevně nohama to na je jak, zemi. Nezlob se, to je jak z jiného světa tady toto. Představ si to. Roman Lukeš Slíva. Tak. On s tím bude trpět celý. Paní svědkyně, já teď předám slovo panu právnímu zástupci, abyste mohla odpovídat na jeho otázky. Dobře. Děkuji vám. Pane právní zástupce, prosím. Děkuji. Takže, paní svědkyně, vy vyjádřujete vlastně tím, co jste před chvílí řekla, svůj nesouhlas s návrhem matky paní Slivové. Ano. Myslíte si, že by vám mohla být podsouvána i zaujatost vůči paní Slivové? Myslím si, že není to pravda. Já jsem se svého vnoučka sama ptala, čích, jestli mu vadí nebo jaké má příjmení. On to ví, nic mu nevadí, nemá s tím problém. Vůbec žádný. No, já to, zaujatá nejsem. Já ti to nemá říkám celou dobu, tak nejsem na to sám. Takže podle vašeho rozhovoru s vaším vnukem... Ano, já jsem s ním sama o tom mluvila. Ten je v souladu s tím, že má příjmení po tátovi. Ano, nemá s tím problém. Rozumím. Máte pocit, že by váš syn se chtěl svého syna jakýmkoliv způsobem vzdát? A jak jste na toto přišel, to v žádném případě. No, protože zazněly tady ze strany paní Slívové určité narážky nebo náznaky, které by nás mohly vést i k tomuto závěru, proto se radši ptám. Takže... No, jestli narážíte na nynější partnerku ano. Mého syna... Ano. Tak ona je srozuměná s tím už od začátku, že Radek má syna. Mm-hmm. Ví to dobře a na rozdíl od Marie je velice citlivá a empatická žena. Jinak by si s ní Radek vůbec nic nezačal. Natolik svého syna znám. A prosím vás, jak si vy vysvětlujete tuhletu potřebu paní Slívové? Jak si to potřebu ano, změnit synovo příjmení? Já, víte co, já si myslím, že je to taková msta ze strany Marie. Spíš taková msta. Jak to myslíte? Myslím si, že jednak to, jak to mezi nimi dopadlo, ale Marie, nezlob se, je to taky tvoje vina. Není to jenom Radkova vina. Uvědom si, jaká jsi. A myslím si, že jde hlavně, aby Radek přispíval peníze a aby ho ale odsunula. Ne, tady jde myslím prostě si, že orovnat, nechceš ani, aby... Je, tady jde jenom, já požaduji jenom spravedlivost a rovnoprávnost. Ale prosím tě, a chtěla bych, aby měl jména prostě po obou rodičích. O nic jiného spravedlivost? Mi nejde. Prosím vás, na tím nevěříte, to je její spravedlivosti. Ne. A to běde jenom o mstu. To běde jenom o mstu. Jako ty toho kluka používáš jenom proti Radkovi. A jakým způsobem? No, já že mu chceš dát taky svoje příjmení. Doteďka měl Lukeš. Ale on mi proč to slíbil. Měla...
On mi slíbil, že si mě vezme a nakonec mi odešel s jinou. To není pravda, já jsem nic takového nesliboval. To není pravda, tak jsi to mohla vidět ty. Nic tak, jsem takového neslíbil. Pane právní zástupce, máte nějaké další otázky? Paní předsedkyně, já si myslím, že tady právě zaznělo vše podstatné, na co jsme chtěli upozornit. Děkuji, další otázky nemám. Děkuji, paní právní zástupkyně, vy máte otázky ke svědkyni? Děkuji, nechci. Paní svědkyně podle mého názoru pouze přilévá olej do ohně a její názory nejsou relevantní. Nepřilévám, toto je můj názor. Které názory jsou či nejsou relevantní, to ponechte na rozhodnutí soudu, paní právní zástupkyně. Jistě vám nemusím připomínat, paní právní zástupkyně, že prarodiče mají vůči vnoučeti jakási práva a naopak tedy. Ano, to jistě. Takže děkuji. Bych chtěla paní soudkyně ještě dodat, ať si Marie uvědomí, jak nadále to bude dál. Když se budeš chtít vdát, vezmeš si příjmení manžela a zase mu přidáš další příjmení. Když se bude chtít Románek jednou oženit, až bude dospělý, a jeho manželka si bude chtít nechat svý příjmení a bude mít ještě další tři nebo kolik příjmení, ty mu komplikuješ tímto život. Nezlob se. To je já jenom, v tom žádnou komplikaci ty nepřemýšlíš, ty já jenom v tom vidíš mstu a nepřemýšlíš, co s tím dál, jako. To je můj názor. Tak za něj vám, paní svědkyně, děkuji. Váš výslech je u konce. Ano. Můžete se posadit. Ano. Jednání pokračuje v dokazování výslechem dalšího svědka. Soud předvolává svědkyni Zdenku Bělicovou, kolizní opatrovnici nezletilého Romana Lukeše. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, soud vás předvolal ve věci návrhu na změnu příjmení nezletilého Romana Lukeše. Jaký je váš názor na celou situaci? Obecně vzato jako podmínky, za kterých bych doporučila změnu příjmení dítěte, vidím tři. Ta první je, že nezletilý bude mít další sourozence, kteří ponesou jméno nového otce. Tato podmínka ale tady splněna není, protože paní Slívová další děti nemá. Dobře, a jaké jsou ty dvě další podmínky, či další dva důvody? Pokud se matka vdá, že je ve šťastném manželství a má další dítě, jenom prvorozený syn má jiné příjmení a třeba zrovna nastupuje do školy, tak pak bych tuto podmínku viděla jako legitimní. Dobře, a třetí podmínka? A třetí je, že otec nejeví zájem o nezletilého, což ovšem v tomto případě máme právě naopak, protože v loni pan Lukeš zažádal o střídavou péči, což samozřejmě vypovídá o tom, že zájem o syna má. Dobře, vy jste hovořila teď o loňském soudním líčení ohledně úpravy péče a jaká je tedy současnost? Nezměnil se postoj pana Lukeše? Ne, nezměnil. Jeho vztah k synovi je velmi hezký, má ho velmi rád a příkladně se o něj stará. Jediná změna, která se v životě pana Lukeše udála, je ta, že si našel novou partnerku, kterou si hodlá vzít, ale nová partnerka proti synovi nic nemá. Vy jste se snad domluvili spolu, ne? Domluvili? No to v žádném případě. Já tady jenom zastupuju vašeho syna a jeho zájem. A pokud budou ty podmínky oprávněné, tak já je velmi ráda podpořím. No a co můj zájem? Já mám zájem na to, aby se syn jmenoval i po mně. Ale já tady zastupuju vašeho syna a váš zájem, já mu sice rozumím, ale mně nepřísluší se k němu vyjadřovat, paní Slívová, promiňte. Tak, paní Bělicová, hovořila jste také s nezletilým? Ano, s chlapečkem jsem hovořila, ale myslím si, že vzhledem k jeho věku trochu nechápe, o co vlastně jde. On nechápe, o co vlastně jde. Co přesně vám tedy nezletilý Roman řekl? Roman mi řekl, že je mu velmi líto, že se maminka nejmenuje stejně jako tatínek. Což samozřejmě neříká nic o tom, že by mu vadilo, jaké je jeho příjmení. Ale vadí mu to a sám mi řekl, že se chce buď jmenovat jenom po mně, anebo mít příjmení po obou rodičích. Roman je kluk a bude z něho muž paní Slívová. A myslím si, že nebude chtít mít dvě příjmení.
U nás jsou běžně používána dvě příjmení ženami, ale ne muži, promiňte. Tak paní kolizní opatrovnice, co ještě byste chtěla k podstatě této věci dodat? Já se omlouvám, že nepotěším asi paní Slívovou, ale řada lidí potom v dospělosti bere dvojí příjmení spíše na překážku a jako prokletí. Třeba například ve škole paní Slívová. Ježišmarja, on vám snad zaplatil, to je snad podplacený tohle, prosím. Tohleto, tak paní Slívová, postavte se. Postavte se, to, co jste právě pronesla, bylo velmi nevhodné. Já vám za toto sdělení, které jste právě pronesla před soudem, můžu udělit pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun za nerespektování soudu. Rozuměla jste tomu? Ne, já s vámi nediskutuji. Můžete se posadit. Paní Bělicová, vy jste zmínila školu. Já nevím, jestli si paní Slivová uvědomuje, jak to bude potom pro Romana těžké, když bude používat dvě příjmení ve škole. Bude se muset dvěmi příjmeními podepisovat na sešity, na učebnice, do různých dokumentů a tak dále. Co když se stane terčem posměchu? To byste přece nechtěla. A tohle to snad není, to není žádný problém tohle. A vůbec já nechci, aby nějaká podplacená osoba prostě rozhodovala o mém synovi. Tak, paní Slívová, postavte se. Paní kolizní opatrovnice je tady proto, aby chránila zájmy vašeho dítěte. Ale já mám také svůj zájem. Pochopte, že dítě není majetkem svých rodičů a že dítě má také svá práva. Já jsem přesvědčená, že oni dva se dohodli. Tak. Já jsem o tom přesvědčená. Paní Slívová, uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun, můžete se posadit. Jo, takhle se bojuje. Takže paní Slivová, jestli toho nenecháte, tak já dokončím toto jednání bez vás. Omlouvám se. Můžete se posadit. Tak, paní Bělicová, je ještě něco, co byste soudu ze svého pohledu kolizní opatrovnice soudu chtěla sdělit? Už ne, děkuju. Dobře, děkuji vám. V tom případě je váš výslech u konce, můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Ne, děkuji. Děkuji. A z vaší strany? Nikoliv, děkuji. Děkuji vám. Soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Tak, právní zástupci, dávám prostor pro vaše závěrečné návrhy. Paní právní zástupkyně, prosím. Vážený soude, my se i nadále domníváme, že dítě má nezadatelné právo nosit příjmení po obou svých rodičích. Podle našeho názoru je jenom otázka času, kdy dojde k obecnému přijetí tohoto postoje. I nadále trváme na našem návrhu. Děkuji. Děkuji vám. Pane právní zástupce, prosím, váš závěrečný návrh. Vážená paní předsedkyně, my s návrhem nadále nesouhlasíme. Na současné příjmení dítěte se oba rodiče dohodli svobodně a bez nátlaku a ani dokazováním nevyšly najevo žádné skutečnosti, na základě kterých by bylo nevyhnutné tento současný stav jakkoliv měnit. Já bych samozřejmě také rád upozornil na právní a společenské zvyklosti České republiky, kde dosud nebylo zvykem, aby potomek mužského rodu nosil dvě příjmení. Trváme na zamítnutí návrhu. Děkuji. Děkuji vám. Tak, paní Slívová, postavte se. Vy nadále trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Pane Lukeši, postavte se. Vy s návrhem nadále nesouhlasíte? Prostě nesouhlasím. Dobře, děkuji vám. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem republiky. V právní věci Marie Slívové o návrhu na změnu příjmení nezletilého Romana Lukeše, narozeného 27.8.2012, soud rozhodl následovně. Soud neshledal důvody, proč by měl nezletilý být přejmenován, když otec jeví o nezletilého dostatečný zájem a matka neuzavřela jiné manželství. Návrh se tedy zamítá. Děkuji vám. Soud skončil. Můžete odejít. S výjimkou rozčilené matky jsou všichni přesvědčeni, že rozhodnutí soudkyně Barbary bylo správné.
Jiná otázka je, zda paní Slívová není náhodou skutečná vizionářka. Možná, že jednoho dne se u nás stane zvykem, že dítě bez ohledu na pohlaví ponese příjmení po obou svých rodičích. Zatím ale panuje shoda, že malému Romanovi by dvě příjmení v praktickém životě přinesla více komplikací než výhod. Jeho matka musí překousnout, že ji občas oslovují jako Lukešovou. Mimochodem, její úvaha, že by přijala ex-partnerovo příjmení, ji rychle opustila. Hrdost, která byla hlavním motivem jejího jednání v této kauze, by jí to nedovolila.